Krásné, vítejte u dalšího dílu seriálu. Tentokrát se s vámi chci povykládat o uzemnění. A my jsme tady v nádherném lese. A je to přesně, našla jsem 4 lístek tady krásně na cestě. A úplně mě to vyzývá k té posvátnosti tady mluvit o tom uzemnění. Krásně to dneska komunikuje ta příroda, tak jsem zvědavá, na jaké další znamení ještě natrefíme. Je velice zvláštní, že my jsme tady dneska v 6. den měsíci a 6 znamená tradičně spojená s láskou a v tarotu je to karta zamilovaní. A hlavně dnes je tady neskutečné ticho, protože ta cesta, která sem vede, tak byla teďka další dobu zavřená. A málo kdo o ní ví, že dneska zrovna je otevřená. Možná je to nějaký glitch v realitě, ale nebylo tady žádná uzavírka. A poprvé za celou dobu, co tady jsem, tak je tady ticho, jinak tady jezdí, slyšíte motorky, je to takový kolem, v tom údolí se to nese. A taková posvátnost je úplně úžasná a já jsem si říkala, že to zachytím na video. A čapu si tady s Ondráškem v nosítku a o tom uzemnění chci mluvit proto, že to je jedna z věcí, o které jsem si povídala se svým fyzioterapeutem a je to jedna z věcí, která mi poslední dobou moc pomáhá. A to uzemnění se dá dělat několika způsoby a vlastně proč je dobré? Je to o tom, že náchylnější, vysoce citliví lidé, náchylnější lidé na energie, empatii, tak my jsme tou houbou pro ty ostatní energie. A z nějakého důvodu teď mi něco napadlo, co nesmím zapomenout. Z nějakého důvodu je velice pro nás důležité, aby ta energie procházela skrze tu naši hmotu, aby jsme se s tím dokázali nějakým způsobem vyrovnat. Protože je ta neviditelná práce na té energetické úrovni, ale je i ta práce vlastně, kdy my potřebujeme se tak jako doslova zakotvit. A v tom nám pomáhá to uzemnění. A jak jsem říkala, mě v tom pomáhá čikung, protože mnohdy i ta bolest v hlavě je způsobená tím, že mám třeba hodně nějaké energie a potřebuji s tím pracovat. A potom to vědomé uzemňování. A vědomé uzemňování dělám tak, že chodím takhle, dneska teďka tady mám boty zrovna a takové dobré sandálky. Tak, nevím, jestli to bude vidět. Ale prostě takové super sandálky, díky kterým já jsem schopná, nemají tak s touto podrážku, a jsem schopná jít po takovémto terénu s větší zátěží. A když takhle chodím, tak si říkám, uzemňuju se, zakořenuju se. A představuju si, jak mi skrze ty nohy prorůstají kořínky. Možná už jste o mě slyšeli alegorii o borovici, kde smrk má plitké kořeny, proto se hodně rád vyvrací, vznikají polomy. Ale když to u borovice jsou ty, tady přiletěla včelka, u borovice jsou ty kořeny docela, Jonáš je po mně něco hází, docela hluboké a prorůstají dolů. A proto tam dochází k těm polomům, kdy ona se zlomí, ale stále je v tom svém středu, v tom centru. A já si vždycky myslím, že přesně takhle bychom měli mít prorostlé kořeny do našeho srdce, do toho našeho vnitřního kompasu, který vždy ukazuje správně na sever. A přesně takové kořeny já si představuji. A díky tomu já jsem schopná spoustu věcí ze sebe odplavit. Ideální je to dělat bosky, třeba i ve vodě, v potůčku, ale dá se to dělat i takhle. Důležitý je ten záměr, ta myšlenka. A co se týče toho čikungu, tak existují nějaké sestavy, kdy vyloženě můžete takhle energeticky spoustu věcí z toho těla odendat, což je úplně úžasný. A tady je zrovna taková krásná výhlídka, možná to neuvidíte. Tak jo, tak to bylo takové dnešní krátké zamyšlení na téma uzemnění. A určitě uvidíte, že když to budete dělat vědomě, že vám spousta věcí odpadne,
nebudete spoustu věcí řešit a budete klidnější. To je hlavně to, že někdy člověk těká těma myšlenkama, neví co a jak, ale skvělé je na to otužování, schlazování v horských potocích, nechat ty věci odplavat po té vodě a to uzemňování. Tak, nás čeká. Vyšla do kopce a jdeme na to. Mějte se krásně, děkuji, že jste tady byli se mnou a jste pro mě všechny hvězdy. Ahoj, zase u dalšího dílu.